Jedna z nejoblíbenějších českých filmových pohádek, Princezna se zlatou hvězdou, tedy nikoliv jak mnozí diváci, ale i filmoví novináři a kritici omylem říkají Princezna se zlatou hvězdou na čele. Je potřeba si pamatovat, že ten název je jenom kratší. To Božena Němcová v té původní předloze nazvala pohádku delším názvem. Režisér Martin Frič natočil tuhle oblíbenou pohádku v 50. letech a vlastně prokázal tak svoji skutečně mimořádnou schopnost točit filmy ve všech různých žánrových skupinách. Fakt je to, že kritici mu oprávněně vytýkali, že tady pro takovou tu polohu té pohádkovosti volil až příliš takové formální líbeznosti, líbivosti a dokonce až takové kičovitosti. To se projevuje v tom, že film je až příliš hýřivý v takové té záplavě různobarevných květů a takových girland. Celková ta atmosféra, která právě vede až takovému tomu kičovitému stavu, je zvýrazněna ještě hudbou a písničkami, které v tom filmu znějí. Divák, který trošku zná českou vlast, tak poznal, že samozřejmě ten hrad, kde sídlí princezna Lada, je Kokořín, že ty zámecké parky byly natáčeny v reálném prostředí parku v Průhonicích a v Dobříši. Jinak ty zbývající interiérové scény byly samozřejmě filmovány v barandovských ateliérech. Film zaznamenal celou plejádu a uchoval celou plejádu významných českých herců. Je takovou smutnou skutečností, že vlastně svoji úplně poslední filmovou roli v tomhle filmu vytvořil Teodor Pištěk, který tady představuje takového moudrého a laskavého králova Bočníka. Další významný český herec Národního divadla Eduard Kohout hraje naopak postavu takového nasupeného, trošku nesympatického maršála. S touhle postavou a interpretem se spojuje taková, dá se říci, historka. Eduardu Kohoutovi dost záleželo na tom vzhledu, jak bude působit, a když viděl první denní práce, tak zjistil, že v těch ničochových kalhotech jeho nohy působí příliš zesláble, takže se domluvil s kostýmním výtvarníkem a takovými vatovými vycpávkami své nohy zmužněl.